Právě pro zimní období je vhodnější nastavit třeba minimálně nabití aspoň 20-30%. A je to pro případy, kdyby bylo málo slunečno, tak aby se baterie nedostala postupem času pod minimální nabití 10%. Třeba mohou způsobit nějaké technické komplikace. Takže teď se na to podíváme. Takže momentálně jsme v profilu zákazníka. Musíme se dostat na zařízení. Tak, klikneme na střídač. A tadyhle prostřed je vzdálené nastavení. Vyskočí taková obrazovka z nastavení. Se tam musíte dostat do servisního nastavení, takže dáte setting. Počkáte a je to nastavení user setting. Self-use, kdy teď tak víte, že 20%, tak si přepíšete hodnotu na 30% a dáte save. Teď ukázalo se, že hodnota je přenastavena. A to je vše.